Současný pohled na figurální sochařství nabízí na nové výstavě Galerie Rudolfinum. Je to výstava 17 autorů, výstava 17 děl, velmi rozdílných, velmi rozličných, z nejrůznějších poloh toho, co dnešní současné figurální sochařství přináší. Je to trochu neobvyklé téma v současné době, protože se všichni domnívají, že je třeba pracovat s konceptem, že je pracovat s abstrakcí, a figurální sochařství se zdá být už jako poněkud zastaralá disciplína. Ve skutečnosti si myslím, že je to velmi životná disciplína, jak ukazuje tato výstava. Výstava ukazuje rozmanitý přístup autorů k sochařskému umění současnosti. Na jedné straně ta figura je modelovaná z hlíny úplně klasicky, tak jak to dělal už ten, co dělal třeba věstonickou Venuši. A na druhé straně už je tady poloha, kdy ta figura už je jenom figurínou. To znamená, ta sochařka používá pro svoji instalaci, už to není úplně socha jako taková, fabricky vyráběné plastové figuríny, které s nimiž se běžně setkáváme ve výkladních skříních. Mezi 17 mladými a zajímavými umělci je i jeden Čech, a to sice Krištof Kintera. Ta věc se jmenuje Modlitba za ztrátu arogance. Samozřejmě je to nějaká nadsázka, je to nějaká parodie, ale ten název odkazuje na něco důležitého, co prostě každý člověk musí nějak řešit a celá společnost se tím musí zabývat. Takže já jsem chtěl udělat takovou vlastně trošku ujetou, ulítlou jako figurální skulpturu, ale která má nějaký jako přesah, a ten sokl samozřejmě umocňuje celou tu parodičnost té věci. Ředitel galerie a kurátor výstavy považuje všechna díla za velmi podnětná. Jedno ho ale zaujmulo svou reálností. Hnedka v úvodu je socha muže ve člunu, což je dokonale provedená kopie lidského těla, nikoli člověka, lidského těla, včetně nejjemnějších detailů ochlupení, dokonce i pihy někde na zádech. Výstava soch A Cool Breeze bude v galerii Rudolfinum až do 18. srpna a vstupné je na ní volné.